Jmenuji se Nelly. Jsem princezna. Vítej u mě doma. Určitě jsi slyšela mnoho příběhů o pohádkových princeznách, ale já jsem opravdová princezna. Žiju totiž na zámku. Na opravdovém zámku s mnoha komnatami, věžičkou a zámeckou zahradou s nádhernými stromy, jezírkem a také květinami. Můj zámek se jmenuje Chateau Celý a má mnoho tajných místeček pro hraní. Každá komnata má tady svoje jméno a skrývá nějaké tajemství. Třeba Ameriku, Afriku nebo Jižní moře. Tvůj pokoj se jmenuje Legenda, protože schovává mnoho pohádkových příběhů. Ať se tu cítíš jako doma, uvidíš, že se ti tu bude líbit. A to jsem já, Nelly. Ahoj Aničko, jsem moc ráda, že jsi tady. Někdy se mi na zámku opravdu stýská po dětech. Přijíždí k nám hodně hostů, ale stane se, že si sebou někdy zapomenou vzít děti. Jsem šťastná, když je zámek plný dětí. Můžu být tvoje kamarádka? Uvidíš, že si užijeme spoustu legrace a já ti řeknu o všech zámeckých tajemstvích. Tak kde začneme? Počkej. Už to mám. Tady máš krásné princeznovské šaty. Je na nich 1000 malých rozkošných růžiček. Ty ti padnou jako ulité. Také potřebuješ boty. Co třeba tyhle? A ještě korunku, abys mohla být také princezna, stejně jako já. Pojď se mnou. Vše ti ukážu a povím ti příběh mého zámku. Kdysi dávno tady žili princové a princezny, kteří si celé dny jenom zkoušeli krásné šaty, mlsali sladké bonbóny, popíjeli dobré víno a hráli různé hry. Ale mamka s taťkou měli skvělý nápad. Zámek proměnili v hotel, aby se každý mohl stát princem nebo princeznou a hrát si tady, jíst i pít a nechat se rozmazlovat celé dny. Na co máš chuť? Můžeme sníst cokoliv budeme chtít? Není to skvělé? Pojď ven do zahrady. Je tu plno kouzelných květin a tajemných stromů, co tu rostou stovky let. Chtěla bys jednou potkat svoji opravdovou lásku? Tak to ti povím jednu prastarou legendu o 9 kvítí. Musíš nazbírat 9 kvítí na 9 místech. Když z nich uvěješ věneček a z celého srdce si budeš přát potkat svého milého, vyplní se ti to. A tohle je můj miláček, gepardice Pralinka. Když se dotkneš diamantu na jejím fialovém obojku, stanou se úžasné věci. Místo, které ti teď ukážu, je opravdu výjimečné. Tady moje maminka míchá tajný olej pro svoje krémy, kterým říkám celý buké. Vyrábí je z různých rostlin a bylinek. A když je budeš používat, nikdy nezestárneš. A teď budeme odpočívat. To byl tak zábavný den, viď Aničko? A viděli jsme tolik úžasných věcí. Krásně se vyspí. Nech si u sebe Pralinku, bude tě ve spánku hlídat. A hlavně nezapomeň, nikdy nepřestávej snít.